proč nikdy nemůžeš takhle vzít? Já založím. Ne, já založím, dělej už mluvte. Čau, hoši, tady je Repex, ahoj. A dneska tady jsme zase my dva, ale přibyl třetí. A to je takový, tohle bude takový speciál. Počkej, já založím, a jak prosím. se jmenuje? Lany. Lany, a je tu Lany. Pozdrav, Lany. Čau. Přijď do mikrofonu. Čau. Tak jo, Ne, já už založím. dobře, takže my dneska založíme nový svět jen pro tenhle speciálek. To není speciální, že ona nás přemlouvá, protože ona chce hrát prostě. Že jinak by nehrál. Takže se připojíme, budeme hrát 3. Dva. Lany, připoj se. Jo, už jsem se připojila. A ty Musíš mluvit na hlavě. Jo, už jsem se připojila. lagů, tak tady to To bude je nejlepší. hráčema. Tak tohle video asi... Tak tady to video bude mít jenom... A má lidi, to nebude, to nejde, to nejde. To nebude muset, to Ne, nebude točit. dáme to. Teď to bude mít... Hele, už to je pryč. Jo, dobrý. Takže dobrý, už se nám to nesyká. Kurňa, já jsem ve vodě. Fuj. Já jsem čekala, až si toho všimneš. Ježíš, fuj, Jak se máš, Lany? Jo, dobře. Lany, už hraješ? Jo, hraju. Jo, tak běž pro dříví. Všichni pojďme pro dříví. Já už mám. Jaký mám vzít? Normální nebo... Je to je jedno, prostě nějaký dříví. A teď to bude jenom jeden díl videa. A nebo Jeden díl, protože mě se to za začátku laguje jako svině. ano, jinak jsem moc... Au. Co? Kdo to byl? Já to nebyl. Jsem šel... Může Lany. Au, já jsem nic neudělala. Moje dříví. Je takový... Moje. Cigán. Jdem na Filiga. Ne. Jdem na něj. Repu si nech toho. Jdem na něj, Lany, jdem na něj všichni. Jdem na Lany. Hej. Jdem na Lany, moje dříví. A já Ty se mě budeš mlátit. Já tě nemám. Ty mě budeš To jsem mlátit. To nebyl. To byla... To jsem byl já. Aha, tak ty, já ti ukážu ty. Na to se... Vodní souboje, ne? Nepípej. Nemluv prostě, tady to není prostě. Vidíte? Jdem na něj, pojď a Lany, jdem. Já, co jsem ti zase udělal? Já jsem chtěl jenom pro dříví. Já. Jdem na něj, ne? Mám jabko, mám jabko. Tohle video se bude možná video udělat. Ne, já ho pojmenuji, jak já chci. Do 2 spryč. Padej. Uteď, jdi pryč. Uteď z našeho Za kaňu. každý bude mít prostě jiný baráček. Jau, co je zase? To máš Nech za to. toho na pokoji. Jdem ho sledovat. Ne, jen. Pak na ní zautočíme. Já mám takový lagy. Aha. A to nevadí. Nech toho! Bo ty čumíš do zdi, nebo co děláš? A tak jdeme, Lany, kde seš? Já tady dělám dříví. Tak pojď za náma, sakra. Jo, tak počkejte. Čekaj. Já už Čekaj. jdu. A já Ale si něco prosím, udělám, jo? počkejte. Jo, my jsme tam za tou vodou. Za tou vodou. Kde jsi? Ej, mám truhlu. Co mi mlátí? Mečem! Kámo, nech toho. Já dám si sválku. Tak Ne, tady, počkej, nech toho. tady ji máš. Nech toho. Tady ji máš. Na ní, Lany, dělej to. Jau. Tak už se bojím. Pojď. Au. Hej. Nebo jsem jí. Já jsem jí. Já mám takový zásaky a nic nevidím. Já nic nevidím. Já Pojď spát, idiot, seš tam, teď tě vyžeru. já nic nevidím. Koukni, jak se mi to seká. Já jsem se spadl za tebou. Nevím, jestli. To značí čapě. Klid. Jděte už toho nechat. Ne, nech já. Teď to je útok. Teď to je válka. Lany, pojď sem, rychle, pojď se tam. Co máte za všechno? Chtěli Jestli jsem. máš meč. No to je. Že jsem si ji udělal. To je Filip? Jo, v té vodě, jo. Jaula. Zabij, jo.
to máš meč za zuby, potřebuješ. To je pravda. Takže hezky dál. Ej, tak ho tam necháme v té vodě. No tak jo. Nebo tak vylez. Já nevím, já jsem točit. Já dal si sválku, kamaráde. Jindro, pojď sem, rychle. Už máš jenom pár srdíček. Je to... Proč já dělám tady to? Jindro, Já vyžírám. Pojďte zvládne. Nechte to. No že jo. kdo jsi začal? Jdem na něj. Vy jste se začali, já jsem omylem jenom do vás omylem čuknul. Já Jsi nás zabil a několik. Já jsem do vás čuknul, potom jste řekli válku, tak jsem vás... Já nevím, kde jsem. Dělej na něj, pojď. Nemám fakt takový lagy, koukni, jaký mám lagy, To ani není se můj problém. Padni do toho jezera. Utop se. Utopím, já tě zařídím, aby se tam utopil. Já tě utop se. Ať se utopí. Necháme ho tam. Nepojď plavě nahoru. Na něj. Pojď. Pojď, repusy. Zůstaň ve vodičce, zůstaň. Je, promiň, Jindro, Jo. ty. To všichni tam jenom po mně, protože já mám meč. Tak jo, hele, dej si tohle, Amálie. Tohle si nastav. A takhle do té vody nespadneš. Jo, dobrý nápad. Ani už není ve vodě. Táhne do vody. Ne, už za chvilku dojde meč. To je super, ne? Kolik máš život? Mám furt plno. Kolik to máš jápek? Pojď. Teď vyžádal si z válku, ale... Je, promiň, Jindro. Amálie! Ty z té vody nevylezeš. No, tak já půjdu pod vodu. Tak jo, cítím. Já ti urychlím. Počkej, nech mě na pokoji. Vyhádal z válku, ne? No tak mě nech. Říkal jsi, že to mám umřít. To může. On tam neumře. Už umírá. Kde je Fila? On je dole. Jo, já se pak pojdu pro ty věci. Jo, ale mama. Počkej. Tak já vám dám jablíčko. Zase jablíčko. Ukážu. Tak jo, dej mi to. Tak jo, ale mír, jo? Ty máš, Jo, tak jo, jít tak jo, mír. ty máš jablíčko. Tak já ho ten udělám. meč. Jinak taky jsi nebezpečný. Tak když jo, meč. máš ho v čestce. Au. To byl silný. Já ti nebou. Co zapadl? Já tam nebudu, já ti nebudu. Ty máte jablíčko. Tak jo, dej ho. No ho. Jsi pod vlivem 2 hráčů, že jo? Lany. Jak kdo chce ten meč? Lany, pozor, pozor. Já ti dám ten meč. Tak jo, neval ten meč. Tak Ty, mě nebou. Lany, ty dostaneš jablíčko. Jo. Ty dej mi ten meč. Hodnej kapeš. Jau, proč mě biješ za to? Já jsem tě nemlátil. Jo, já mám meč, jdem na ně. Ten meč má jen kap. Já vím, proč jsem ti říkal. Já jsem Jdem na něj. Ani jdem. Proč jste jenom po mně? Protože zlobíš. Takže jdeme do něj. Jdeme. On ti pronásleduje a pak ti zničíme crafting a všechno. Lany, pojď. Já jdu. Mám to takový záseky. Co je, Jindřichu? Já nejsem jen. Hej, počkejte na mě. Kde seš? Jsem za sebou. Hej, kráva. Ty jsi spadl do kanionu. Hezkou příjemnou náladu. Hej, pojď si sakuje. Protože už čas plyne. Takže kolik máme minut? Tak to by byl pro dne.